Zikmund. A před bránou Redlich. Burger. A Petr Tenkrát posílá Kladno do vedení. Nádherně sehraná situace 2-1. Tak pochvalu si zaslouží celá útočná formace. Ale pozor na Čienčalu a skvělé Lukáš Cikánek. Tak teď se opravdu překonal kladenský brankář. Nebylo znát to, kolik to nově je. A skvěle využívá chyby ve frýdecké obraně Jiří Cetkovský. Kladno vede 2-0. To byla obrovská hrubka na straně hostů. Ještě jednou se na to podíváme. Přišlo to z ničeho nic. Jiří Cetkovský přidává pátý gol letošní sezóny. Ondřej Kovarčík dobře se vyhnul Ulrichovi. A je z toho nakonec gol, který dává David Čienča. Ton. A to nová rána. A je to gol, který dává Adam Kubík. Druhý gol v letošní sezóně pro kladenského mladíka. No, teď si dělá prostor Chmielevský. Pořádně rozdrážil kladenskou branu a skvěle Lukáš Cikánek. Přikryl. A Janský dává gol. Skvělá přihrávka zpoza brány Petra Přikryla. Kladno vede 4-1. Další nádherná akce kladenského týmu. Petr Janský. A sedmý gol v letošní sezóně. Janský. A Jurij Repe z druhé vlny najel Petr Juránskému. Zikmund. A Růžička. Skvěle sehraná situace. Dnes znovu Kladno vede 5-1. Trefil pouze Františka Ptáčka a Chmielevský. A další skvělé víko. Parádně to teď trefil polský útočník. Snižuje na 2-5. A Jakub Strnát neodhodlal se ke střele. Nevystřelil ani Martin Kehár, který vrací, ale Jakubu Strnadovi. Ten upravuje skóre na 6-2. 14 vteřin před koncem základní hrací doby. Jakub Strnát dává v letošní sezóně už 8. gol.